22. února oslavuje královské světlušky a Mezinárodní den sesterství. U příležitosti tohoto svátku se sešel oddíl světlušek, skautek a roverů se svými vedoucími v domě Bára. Den sesterství se slaví na památku dvou zakladatelů světového skautingu, Roberta Bejdžna Paula a jeho ženy. Oba měli ve stejný den, 22. února. Na slavnost dívčího skautingu se přijelo podívat i několik zasloužilých old skautek, které se svými mladými sestrami podělili o zážitky a zkušenosti. Na programu schůzky byla nejen beseda, ale i kolektivní hry, při kterých se všichni dobře bavili.